David má partner vedoucí hotelového týmu pro region střední, východní a jižní Evropy ve společnosti Cushman Wakefield. V hotelovém sektoru působí téměř čtvrt století. Věnuje se transakcím, valuacím i výběru hotelových operátorů. Hotelnictví a gastronomie jsou i jeho koníčkem. Rád ale vyrazí i s rodinou do přírody nebo na vzdálenější cesty. Janko Trbáček, international partner, vedoucí týmu pro nájmu maloobchodních prostor pro střední a východní Evropu ve společnosti Cushman Wakefield oboru působí 22 let. Do Česka pomohl přivést značky jako Footlocker, Primark, Gucci nebo Tiffany Co. Je spoluzakladatelem Združení Nového města Pražského, které se snaží o zkvalitnění veřejného prostoru v centru města. Je taky nadšený triatlonista, patriot a otec střícer. Katarína Kakalíková, ředitelka pro Government Engagement společnosti Mastercard. Na starost má podporu vlády v digitalizaci nejen veřejného sektoru, a to v zemích střední a východní Evropy. Dříve působila jako šéfka pro public policy pro střední Evropu a Izrael. Před příchodem do Mastercard pracovala pro francouzské sdružení podniků Medef, Evropský parlament nebo společnost IBM. Zbírá české moderní umění a ráda cestuje. Jana Adamcová, místo představenstva Prague City Tourism. 20 let se věnuje strategickému řízení veřejných i soukromých organizací. Řídila komunikační kampaň Ministerstva zahraničních věcí před referendem o vstupu čero do EU, podporu exportu na Ministerstvu průmyslu nebo radila místopředsedovi vlády pro vědu, výzkum a inovace. Specializuje se na systémovou filozofii a metodu nelineární kybernetiky. Je Praha dobře vnímaná bohatými klienty? Můžu říct, že stále lépe. My jsme se teď dívali na trend posledních tří let, kdy jsme vlastně začali s rebrandingem Prahy jako prémiové destinace. Velmi hlavní město stálo o to posunout se z té levné večírkové destinace do tedy kulturního a kultivovaného města. To znamená, že my jsme před třemi lety vytvořili úplně novou pozici značky Prahy, úplně nový jaksi vizuální styl a systematicky tři roky komunikujeme právě vůči této typ klientele a teď po těch třech letech vidíme i díky datům Mastercardu, že nám rostou jak útraty za klienty a to více než je inflace, a tak nám roste uh, ubytování ve čtyř a pěti hvězdičkových hotelech, takže ten trend je uh, pozitivní a my k němu doufám budeme všichni i s trhem směřovat. Jak rostou ty útraty? Co nám to říká o těch, kdo jezdí do Prahy? Tak my už samozřejmě můžeme potvrdit uh, ten, uh, ten trend zvyšování se té kvality uh, náštěvníků Prahy, to je, to je jedna věc. Uh, ale vlastně od covidu vidíme několik takých trendů, které uh, v Praze si můžeme tiež potvrdit. Jeden z nich je, uh, že ľudia více utracajú na takzvané experiences, zážitky, hej. Uh, a viac ako na v retaili. Samozrejme, samozřejmě jsou národnosti, které do Prahy stále chodia za nákupem a hlavně za tím nákupem luxusným. Tam možno uh, spomenout jako takovou uh, možno uh, takú novou destinaci, z které byl uh, pripojený nový spoj do Prahy. tam vidíme naozaj, že Parížská ulica je ta hlavná destinácia pre návštevníkov z Tajvanu, ale väčšina zákazníkov alebo turistov naozaj preferuje utrácať za rôzne zážitky. Či už je to, či už je to v reštauráciách, či už je to na rôzne zábavné, na kultúru, na různou zá, formu zábavu, zábavy entertainmentu. Hej. Takže to rozhodne potvrdiť môžeme. Je to trend pretrvávajúci, nie je to len trend, který vidíme v Prahy, Je to vlastne ako celosvetový trend a čo tiež vidíme je takú že návštěvníci Prahy už nemajú záujem len o ten, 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 střed Prahy, ty prvé top 3 destinácie v Prahe 1, ale vidíme, že se vlastně už zaujímajú o, o miesta alebo atraktivity aj, aj, mimo Prahy 1 a to je tiež vlastně ukazuje, že, že návštěvníci už idú ne, za něčím iným, než len povedzme za tým, Rychlým rýchlým turizmom, kde si pozorují uh, Karlov most. a si udělají pár fotek a ujedou. Presně. Další uh, je, vlastně vidíme, že mnohí lidé se vracají do Prahy. A to už vlastně, uh, si myslím, že právě potvrdzuje alebo trošku nahrává tej strategii Prahy uh, dostať lidi uh, uh, do Prahy opakovaně za nějakými zážitkami, či už kulturnými, alebo jinými. Jaké je to z pohledu obchodníků, retailu? Co vlastně máme nebo můžeme nabídnout té bohatší klientele, kromě pařížské? Tak Praha má unikátní uh, pozici tím, že je kompaktní a je to jako krásná kulisa uh, díky tomu historickému dědictví, které tady je. Takže ten rýtel je zasazený z takového autentického prostředí. To je určitě velmi zajímavé pro plno i když na druhou stranu to může být taky velká výzva, protože samozřejmě třeba Německo bylo zničený za druhé světové války, tak ten retail tam vznikl naprosto ideálně. Tady to centrum Prahy zničený za plať nebylo vůbec, takže všichni musí dělat ty značky kompromisy, ale díky tomu ty prostory jsou hodně autentický a většina těch nejsilnějších mezinárodních společností chce vytvořit obchod, který je autentický, který je zážitkem a vlastně ty prostory to umožňují. Jo, je to jak v pařížské ulici, kde ty prostory a ta ulice sama o sobě je unikátní. Není podobná ulice vlastně ve střední výchovní Evropě, která by nabízela přes 20 000 metrů čtverečních retailu, přes 50 značek, takhle ucelených koncepčně, vlastně, uh, ještě to od řeky, ke krásnému náměstí, ale potom je třeba Vácovské náměstí, které je vlastně největší bulvár náměstí uh, tady ve střední Evropě, dlouhý skoro kilometr 800 metrů 60 metrů široký. Tak zase i teďka po té revitalizaci, kterou vidíme, tak to náměstí. Náramně ožilo a je to jenom díky tomu, že se tam to zrevitalizovalo. Udělala se nová nášlapná plocha, udělala se tam vodní prvky a vlastně to Pěší je be Bezpečnější to je a lidi tam už jenom neprochází a tráví tam čas. A vlastně je to o tom, že do centra města se ti ty, ty zákazníci učí chodit, jako do destinace, už to nepoužívají jenom jako průchodák. Takže to je hodně zajímavý a samozřejmě Praha je zajímavá pro ty mezinárodní značky tím, že tady jsou ty turisti. Jo, že Praha má obrovskou návštěvnost, zase třeba se srovnáním s těmi dalšími okolními městama, takže samozřejmě je to ta jedinečnost té návštěvnosti a proto je hrozně důležitý, aby ten profil toho zákazníka tady byl co nejkvalitnější. Mají kde se tady ubytovat a na jak dlouho se tady ubytovávají? Tak v tom má Praha co dohánět, protože v současné době, v porovnání s jinými etablovanými zahraničními středisky nebo městy, jsme 12 z těch 20 monitorovaných velkoměst, dá se říct. Co se týče počtu ubytovacích kapacit, ale problém je, že pouze 5% cílí na luxusní segment. A co ještě tristnější je postavení Prahy v rámci průměrné ceny, protože jsme opravdu na chvostu Evropy, jsme 23. Um, což je ještě za průměrem jakoby celé, celé Evropy. A tristní je, že třeba destinace jako Bělehrad, Budapešť, Vídeň, Lisabon jsou daleko nad úrovní průměrných cen, kterých dosahuje Praha. Vídeň třeba 20%. To je bohužel to, co v nás profiluje jako um, levnou destinaci a bohužel adekvátně tomu um, nemáme možnost absorbovat a kumulovat tady ten potenciál té klientely, o kterou bychom měli mít největší zájem. Těch 5%, to je tu, tu, těch 5% té luxusního segmentu je ještě trošku v úvozovkách, protože těch opravdu brandových hotelů, jaký známe z toho luxusního segmentu, což je třeba Four Seasons, Mandarin Oriental, Andas, Luxury Collection, Augustine, to je jenom 1,5% 1, z toho celkového trhu. V porovnání třeba s Budapeští máme tady opravdu třikrát míň těchto podobných hotelů než, než naši naši souputníci ze střední a východní Evropy. Takže opravdu tam máme co dohánět a je tam velký potenciál, hlavně pro Prahu, pro to, aby tady rostla průměrná cena a získali jsme úplně nový segment. Kdo se jezdí a začím? Jezdí sem nejvíce Němci, když to vezmu podle zdrojových trhů. Ono se nám to při covidu dost proměnilo. Samozřejmě z důvodu nejen covidových a z důvodu zrušených letů, ale i potom z důvodu geopolitických. Takže tradiční klientela Čína, Rusko, ta vlastně teď už úplně odpadla. Nicméně relativně rychleji nahradili ty blízké země. Máme obrovské nárůsty u Polska. Slovenská a podobně. Vrací se teď postupně Amerika a my samozřejmě ve spojení s letištěm Praha a Czech Turismem máme vlastně platformu Touchpoint, kde lákáme a systematicky marketingově podporujeme jako další nové vlastně dálkové lety, protože to je ta klientela, kterou chceme. Ta tady zůstává i déle. Takže na prvním místě určitě ve vodí Němci, ty jsou už přes milion návštěvníků a v té první desítce najdete, bylo to tady Španělé, Italové, potom, jak jsem zmiňovala, tak samozřejmě to Polsko, Slovensko. O Izrael jsme teď taky přišli, bohužel, takže se to velmi proměňuje. Museli jsme hodně i měnit marketingové strategie průběžně. A co, na co jsme teda pišní, že se nám po covidu dovedlo obrovským způsobem navýšit ten podíl domácího turismu. Češi vůbec do Prahy jako nejezdili, že jo, byla to taková jako zakázaná destinace, a v covidu ji objevili zpátky. My jsme teda od roku 2020 na tom opravdu systematicky pracovali v kampani v Praze jako doma a už jsme na nějakých 20% z původních asi deseti nebo kde jsme začínali. A to je velmi jako, jako investici do budoucna. Kdyby se zase stal nějaký problém, tak opravdu ta domácí klientela aspoň částečně to město udrží. Jaké klienty chceme? Jaký je rozdíl mezi těmi jednotlivými klienty, kteří sem přijíždí v tom, co nám tady nechají? Kolik nocí zůstanou? Kolik za ně zaplatí? Kolik utratí? Jak jdou do restaurací? To asi víte vy, Katko. Tak vlastně každá z těchto národností, kterou, která, která, který spomenula Jana, uh, se spravuje nějakým způsobem. Častokrát je to dané buď ako uh, ku nejakým kultúrnym zázemím, alebo aj tým, čo ich vlastně v tej konkrétnej destinácii zaujíma. Uh, my sa snažíme tie skupiny uh, cestovateľov nejakým spôsobom vysegmentovať, povedzme, keby som povedala také tri hlavné skupiny, hej, ale samozrejme tých podskupin je, je niekoľko, ale uh, pozeráme sa na takzvané, takzvanou skupinu těch uh, tých comforters, tí, ktorí si vlastne užívajú alebo najviac uh, utratia za ubytovanie, pretože si naozaj dávají záležať na tom, v akom hoteli bývajú práve. Častokrát predpokladám, že tie, ty, ty, 5%, alebo koľko ste, ste spomenuli, že sú to práve ako uh, podstatně podstatne zastúpená národnosť a to sú Američania, tí si naozaj užívají uh, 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 užívajú za pekné ubytovanie. Dále ďalej mám takú väčšiu skupinu samozrejme a tam to je skupinu, skupina takzvaných, my ich voláme enjoyers, sú tu práve ty tí nebo alebo turisti, ktorí si přišli do Prahy uh, za zážitkom, takže utrácajú či už za v reštauráciách, či už za různé aktivity uh, športového charakteru alebo kultúrneho charakteru, tak tam patří největší skupina. Tam vidíme Holandianou, Holandiania ináč je tiež skupina acest, turistov, ktorých, ktorých, počet v Prahe narastl. Sú tam Poliaci samozrejme, Taliani, Francúzi, Španieli, taky týchto, čo poznáme ich ako enjoyers, by som povedala. A posledná skupina uh, sú práve tí, ktorí prichádzajú do Prahy za nákupom historicky to často boli samozřejmě chi obyvatelia alebo aj obyvatelia Izraelu, ale v současnosti je to práve ako veľmi markantne e, Taiwan. Takže takýmto způsobem by som povedala, že najviac utracajú Možná možno k tým domácím e, turistom, ktorých e, spomenula Jana, tiež to je něco, čo naozaj vidíme od, od covidu a právě v tom covidovom období to Prahe veľmi pomohlo, že e, domáci cestovný ruch e, v Prahe a byl po, uh, posilněný. Jak si máme představit ten rozdíl? Kolik tady dokáže ten nejbonitnější uh, klient utratit? Já se možná tohohle chytnu. I to v podstatě, co um, co dámy, dámy zmínili, uh, cítím z toho spíš, že máme uh, takovou, takovou asociaci vždycky. Um, motivovat nějakou nacionalitu k tomu, že ta utratí nejvíc a pojďme cílit na ní, tak jak to bylo třeba učiněno, protože Číňané v roce 2019 reprezentovali sice jenom 3% z toho celkového koláče toho turismu do Prahy nacionalit, ale utratili nejvíc. Utratili cirka kolem tisíc dolarů na noc, včetně nebo na den, včetně retailu, včetně hotelového ubytování a spending jakoby o, v restauracích, v restauracích a za služby. druzí byli Rusové, kteří činili 7 z toho celkového opět koláče toho segmentu. A, ale teď vlastně tou covidovou, tím covidovým koktejlem a tou pandemickou krizí a restrikcí cestovat se právě to, co říkala Katarína, umocnil ještě víc ten faktor těch emo emocionálních kupujících a těch zážitkových cestujících, a řekl bych, že tenhle fragment vyrost v rámci všech nacionalit, dokonce i toho tuzemského turismu. To znamená, máte Čechy, kteří jsou, kteří jsou cílení teď na to opravdu utrácet peníze za zážitky, spíš než utrácet peníze za služby nebo za nějaký artefakt, spíš sdílí na sociálních médiích to, že vyjeli nikam do nějaké destinace, než že si koupili třeba nové hodinky a podobně. A tedy ten ten mindset, který, který nám ten koktejl té změny po covidové, ještě umocněný tou inflací, kdy se lidé snažili spíš než držet peníze na bankovních účtech, kde ztráceli hodnotu, spíš ty peníze reinvestovat zpátky do kvality svého života. Takže to všechno jakoby nastartovalo ten turismus, a, ale napříč všemi nacionalitami. Takže my vnímáme ať už v turismu nebo v hotelech, vždycky segmentovat, jako, jaký ten trh je e, nejsilnější a kam cílit, kam necílit, ale to, co Praha opravdu potřebuje, je co nejvíc zážitků přinést tomu koncovému uživateli v rámci hotelů, jak jsem říkal, není to jenom ten luxusní segment, který táhne jakoby zbytek toho trhu v té průměrné ceně nahoru, ale jsou to i brandové hotely jako takové, kterých má, kterých má Praha málo v porovnání s Evropou. Průměrně někde kolem 55 Ten produkt v Praze je malý, butikový, protože ten trh je jakoby hodně ucelený. Není to třeba jak ve Vrašavě, že si jste schopná postavit v centru Varašavy velký mrakodrap, který má 200 pokojů, na který cílí ty, brendy, ty mezinárodní brandy nebo hotelové značky. Tady v centru Prahy vám vyrostne maximálně 75 pokový Ritz Carlton. A nebo tady máme úžasný development Fairmont, bývalý Intercontinental. Máte možnost jít jenom cestou rebrandovat existující hotel nebo dát, posadit brand na nějaký větší hotel, ale jinak většina toho trhu má pod 100 pokojů, což pro ty brandy není zajímavé a není to ekonomicky výnosné pro toho, pro toho vlastníka, pro toho investora. Ale zas na druhou stranu, to je to, co teď každá ta značka se snaží, hotelová značka snaží přinášet na ten trh, právě přijít s něčím unikátním, co by právě mohlo zapadnout do takových trhů, jako je Praha nebo Vídeň nebo Barcelona které mají jakoby problém s tím vystavět v rámci třeba historických center měst. A tím nabídnout třeba nějaký nový produkt, který cílí na tu její loální segment. Ten loální segment těch hotelů je poměrně velký, jenom když se vezmeme tři nejsilnější hráče na celém světě, Marriott, Winham a Hilton, tak se bavíme o 470 milionech potenciálních cestujících, které jdou jenom za tu specifickou značku, nebo cestují za tu specifickou značkou, a populace v Evropské unii je 448 milionů. Takže když si vezmu, že radši stavím hotely, který cílí na lojální segment, který každá ta hotelová značka táhne sebou, tak je to další jakoby nadrámec nacionalit, eh, zajímavý segment, který stojí za to uhnízdit v Praze, aby jsme přelákali daleko víc té vyšší klientely. No to samozřejmě nejenom o těch uh, ubytovaných turistech, ale samozřejmě nějaký uh, strategie nějakých konferencí, které se, které se, konají a pokud ten hotel nebo ta destinace má tu kapacitu, tak se tam můžou konat jako prestižní celosvětové konference. Si myslím, že Praha mezi ně patřila určitě před covidem a zpátky se tam vracíme. Je to tak, já potvrdím od kolegů z Prague Convention Bureau, se kterými už se spolupracujeme, že jsme se vlastně vrátili podle mě loni do první, do top pětky těch nejvyhledávanějších destinací pro konference. A teď se usilovně boje o to, aby u kongresového centra se mohla dostavit ještě speciální hala, aby se, se navýšil vlastně objem a mohly se odbavit ty největší konference. Ten plán už na to byl poměrně dlouho, ano, ale ano. zatím se ho nepodařilo ano, realizovat, ano. což omezuje možnosti. Ano, ale myslím si, že teď už dospěli k nějaké dohodě, že si finance z Prahou vymění nějaké jako šéry, jako akcie v kongresovém centru a že se to nějak posune pro nás je ten kongresový turista velmi zajímavý, protože on vlastně přes den sedí <gry> někde na kongrese. To znamená, že nám nepřetěžuje tu památkovou rezervaci. Zároveň utrácí dva až třikrát více než běžný turista. Takže tohle je určitě jako cesta, kde kolegy z Prague Convention Bureau podporujeme dlouhodobě. A je tam samozřejmě nějaký násled, následný program. Samozřejmě ten pořadatel té konference vždycky chce udělat nějakou další experience. Takže to třeba návštěva Pražského hradu, kde se konají různé rauty a tak dále, nebo jsou to jiné významné destinace, těch chtějí zaujmout a ukázat to město vlastně tom nejlepším možném světle. Takže to je super propagace. A hlavně to, co jsme rozebírali, mám pocit, že i s Katarínou, ještě před zahájením jakoby té naší seance, tak to bylo i to, že v podstatě Praha si zvykla příliš na to, že je tady spousta klientů, kteří jsou jí buď věrní, to znamená, že sem znovu, znovu zavítají, ale bohužel u některých, a stává se to už takovým jakoby nepříjemným faktem, když opouštějí Prahu, tak mají pocit, že um, Praha nebyla uh, v tom měřítku good value for money. Uh, že ten, ta služba, ten klientský servis tady nebyl natolik velký tak, jak se očekávalo a to je právě to, co se snažíme, aspoň my s kolegy, jakoby furt zaštiťovat v rámci těch brandů nebo kvalitnějších brandů, nebo té celé aspirace vůči tomu turismu jako takovému, jako přistupovat. Takže ten host je důležité nejenom ho uhnízdit, jakoby v Praze, ale nabídnout mu dostatek služeb k tomu, aby se cítil, že opravdu to, za co utratil, mělo adekvátní hodnotu v porovnání s jinými destinacemi, se kterými zápasíme o toho hosta, jak ať už je to Vídeň, Barcelona a podobně. To je něco, co my sledujeme v takzvaných, jako co se týká sentiment data, ale vlastně je to samozřejmě v spolupráci právě s Praxi ty Tourism, že jejich cílem je naozaj zvyšovat tu kvalitu poskytovaných služeb a my v našich dátách, alebo v našich ucelených dátách, které v aj s Praxity Tourism sbíráme, vidíme, že ten sentiment se zlepšuje. Hej? Ale samozřejmě to je pech na dlouho trať. Co nám tady chybí oproti těm, jako soupeříme už tady zazněla Budapešť. Co nám oproti ním chybí? Uh, já si myslím... Že musíme hodně zapracovat na tom klientském servisu. To je opravdu jedna z našich absolutních priorit. Už tři roky na tom pracujeme. Začali jsme u sebe, aby jsme dávali příklad ostatním. Takže všichni naši front-end pracovníci, my provozujeme všechny pražské věže, máme turistickou tramvaj máme informační centra, které zajišťujeme, tak všichni jsou průběžně mystery shopování v průběhu roku, jsou pravidelně proškolování, opravdu je to jako velký systém. Spolupracujeme už se i s dopravním podnikem, i ve vzdělávání a komunikaci revizorů a dáváme zpětnou vazbu trhu a jak říkala Katarina, my jsme se posunuli o téměř 10% příček v satisfakci klienta mezi rokem 2019 a 2023. Takže to je pro nás asi číslo jedna téma. Že to zlepšení tam je, ale pořád ještě máme co dělat. Za jakým zážitkem jsem tady dnes klienti jezdí? Co se týče třeba toho retailu. Tak jsou to kulturní zážitky, jsou to jednoznačně památky. Uh, to, to je určitě jedna z uh, vrcholných atrakcí, která je v Prahu, pro Prahu uh, typická. Jsou to různé uh, kulturní akce, které se tady konají a samozřejmě v. Uh, teďka i v poslední době vnímáme, že i ta gastroscéna se hodně zlepšuje. Ho, když se podíváme na to, že... V plnou... poslední době byla obrovská diskuze o Michelin, značce, pro Českou republiku velká politická diskuze. Jak zásadně je tohle pro klientelu, o které se tady bavíme? Určitě zásadní. Určitě zásadní. Určitě Je to v podstatě o tom, že... Tak neměl bych o tom mluvit asi já, protože hotelieři mají stigma v tom, že neumí dělat gastronomii, ale pokud se toho jedný, žádný z kolegů neujme, Eh, jakoby ta aspirace je vždycky samozřejmě mm. udržet toho hosta v hotelu v rámci gastra. Eh, většina hotelů se snaží vyvíjet tu svoji gastrofunkci tak, aby nabízela opravdu, ať pokud ne, přímo myšelinské služby, tak opravdu aspirovat. Nový, nový Fairmont otevře z 500 místy v gastro eh, službách, které, které budou rozprostřeny do několik FNB outletů. Uh, jím budou následovat i ostatní další jakoby nové, nové, nové hotely W na Václavské náměstí. Předpokládám, je Food and Beverage. Food and Beverage, přesně Díky. tak, takže gastro, segment. <laughs> takže, ale samozřejmě ten, ten host a, um, je, je, ten, který primárně cestuje i za tou, za tou značkou toho gastra. Takže třeba Nobu je velmi významná značka v rámci toho gastro, gastrořešení. a dívá se na Prahu, ale zatím ještě nebyla schopná Analyzovat, jestli je tady dostatek potenciál, potenciálu pro ní pro expanzi a vůbec pro správné fungování, aby se vyplatily náklady na provoz takovéto restaurace Versus, tak jak je vnímán tenhle produkt na českém trhu. Já si myslím, že v současné době by zbytečně šli krok dopředu, že první musí přijít jakoby ten, ten, ten demand na ten trh předtím, než vznikne supply. Jinak bychom se dostali zase do problému, že by se otevřelo něco, co by postupně vymřelo, jak tomu bylo už u několika gastronomických konceptů, které byly dobré, ale bohužel byly načasované na dobu takovou, že prostě Praha ten segment, který by byl schopen tady tu funkci uživit, nebyl. No my právě spolupracujeme uh, aj s inými destinačkami, uh, konkrétně Uh, mesto Poznaň v, v, Polsku a Slovinsko. To sú teraz ako dve rôzne destinačky, ale u obi, uh, dvoch týchto destinačiek je vlastne otázka Michelin Star reštaurácií veľmi dôležitá. Čo som ja teda nevedela, som sa dozvedela, že práve v Poznaní sú tuším až tři Michelinské reštaurácie, čo na mesto Poznaň, ktoré vlastne není je hlavným mestom, sa mi zdá dosť veľa. A, a práve Slovinsko podobne riešime vlastne, že sa pozeráme, kam presne ľudia chodia za, za, gastronomickým zážitkom a to Slovinsko v tom tiež jako figuruje, je to pre nich dôležitá téma. Takže pre Prahu si viem predstaviť, je to tiež niečo, čo ako určite tu istú kvalitu alebo úroveň návštevníkov priniesie. ten zákazník se stává jednoznačne sofistikovanejším. No, tady došlo k obrovské osvětě a dozrání toho zákazníka k tomu, že opravdu očekává kvalitní restaurace, což nebylo určitě běžné před deseti lety. Je tady celá řada velmi kvalitních podniků, které jsou navštěvovány z řad lokálních zákazníků, ale turistů samozřejmě. A je to mimo centrum Prahy. Jo, není to jenom centrum Prahy, a je to mimo v tom širším mimo Prahu. A to je hodně důležitý. že Když má ten... potenciál vytáhnout toho klienta, z toho přetíženého dál... centra. Určitě. Jo, a dává to vlastně, je to takovým tím katalyzátorem proměny těch různých lokalit. Když se podíváme dneska na Karlín, na Holešovice, na oblast Míchova, tak to jsou všechno uh, místa, kde, kde, se díky tomu gastru zejména daří, kam lidé chodí, tráví tam čas. Uh, David tady zmiňoval tu pařížskou ulici, ten hotel Fermont, co dneska je, tak jsou restaurace, jsou na dobrých místech, ale zase tam třeba není úplně ten perfektní zážitek, který se pojíme třeba na tu zlatou Prahu, která bude znova zpátky vrácena na, to, na, na tu Opravdu nejdominantnější pozici, tak tam bude perfektní gastronomie a perfektní výhled na celou Prahu. A to si myslím, že spojuje ten zážitek s tím gastronomickým zážitkem, a to je to, co vlastně má potenciál. S, aby s tam státem. bylo to value for money, o kterém jste mluvil, Davide. Ještě možná jeden takový prvek, když jsme se s Katarinou dívali na tu motivaci návštěvníků, protože my to taky sledujeme a jsme rádi, samozřejmě, že kultura je na prvním místě. Mimochodem, odbočka, zjistili jsme, že poprvé v historii řekla bych, že i díky společné spolupráci s Czech Turismem, že se nám podařilo u Britů posunout cestu za alkoholem až na čtvrtý místo a na prvních třech jsou památky, takže to jsme slavili alkoholem samozřejmě. <laughs> <laughs> Ale viděli jsme tam s Katarinou něco jako zajímavého. Po covidu víc a víc turisté vyhledávají ty zelené ostrovy, vlastně veřejný prostor jako takový. A pro mě třeba téma jako pro město kvality veřejného prostoru mi přijde jako velmi zásadní v tom, jak se ten sofistikovaný turista tady cítí. Ale podle mě je to obrovský potenciál vlastně i investiční rozvojový kolem prostě těch krásných parků a podobně, jako využít tu zónu, kam oni přirozeně chodí. A nám to odlehčuje památkou rezervaci a zároveň je to další kus nějakého zážitku. To, to, to je velice důležité. Já si myslím, že Praha je v tom, když jste se psal na tu unikátnost, který se podíváte na Praský Petřín, podíváte se na Pražskou Stromovku, podíváte se vůbec na, na řeku Vltavu a na ty náplavky, které poskytují neuvěřitelné množství místa pro relaxaci, Petřín pro výhledy, kampa. letenský sady, kampa, uh, Vyšehrad. To jsou místa, které jsou naprosto úžasné a vlastně Praha má i v tom svém reliefu, v tom zasazení do té krajiny bezkonkurenční, víceméně jako v rámci Evropy pozici. Na co mi narážíme? Proč to neumíme lépe využít právě k natažení té bohaté klientely? Zase mě jenom napadá, jaká diskuze se zvedla kolem Michelinu. Když to si většina Čechů nemůže dovolit, tak proč by to tady mělo být? Tak je to tohle? A nebo na co narážíme? Proč tady nemáme víc těch hájendových služeb? Já si myslím, že Praha potřebuje pionýr. Pionýra, který opravdu přijde s tím novým produktem a bude se snažit jakoby, tady to, tady to natlačit výš. Já si myslím, že ač, ač je jakoby ta aspirace Prah Turism opravdu na to opravdu vyselektovat ten správný segment příchodu do Prahy, já si myslím, že to konečně padá s tím, jaká, jaké budou hotely, jaké budou služby, jaký bude retail, jak se vlastně ta Praha vykonstruje jako taková, což vy nemůžete zase úplně ovlivnit, bude to na komerčním vnímání toho, kdo sem přinese a kdo bude ten pionýr v uvozovkách, který opravdu přijde s nějakým produktem, který bude inovativní a pak si všichni řeknou, ano, je to tak a budou ho všichni následovat. Myslím, že jako krásný příklad je třeba Four Seasons Prague, který i přes ekonomickou krizi, která byla v roce 2008, držel svou cerovou hladinu, nevykýval, prostě držel si ten svůj titul jakoby market lídra na tom luxusním segmentu a pomohlo mu to vykrystalizovat svůj cílovou skupinu a vykrystalizovat svůj se cenou. se cenou. Což většina toho trhu samozřejmě šla té ceně na napříč a, a jakoby kvitovali jakoby tu, ten, ten diskont faktor té Prahy, který Praze uštědřil takové nechtěné stigma, jak jsme na to naráželi hned na začátku diskuze a bohužel tohoto stigmatu jsme se ani po 16 letech nebyli schopni zbavit. A jediný důvod, jak se, nebo jediný způsob, jak se zbavit této nechtěné, nechtěného segmentu piáků a Stake juice party, který z Prahu volí ne z titulu, že to je Praha, že to je UNESCO a uh, unikátní místo zasazené do krásného reliefu, uh, tak ji volí jenom z toho, že je to levná destinace. Takže pokud se celý jakoby ten hotelový trh, uh, ten celý trh, jakoby neposílí v tom, že nebudeme vnímaní jako ten, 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 ten uh, diskontní trh, tak bohužel uh, se jich nezbavíme. A Budapešť, Bělehrad, jak jsem říkal, jsou dražší destinace než Praha v současné době. Proto místo toho, aby jsme tlačili spíš jakoby směrem na východ do, do destinací, které jsou jim třeba příhodnější vzhledem k té, k té ceně, tak si je tou špatnou cenovou politikou nastavenou, bohužel, stále jakoby držíme u sebe. Dokud tady nepř, nepřijde nějaká jakoby revoluce v tom, že se otevře víc hotelů. A ten potenciál tady je, jak jsem říkal, v tom luxusním segmentu, který táhne jakoby ten průměr, Té ceny toho trhu jako takového, aby jsme nebyli vnímáni, jako, že můžu sehnat v centru Prahy ubytování za takhle malé peníze. E, tam Praha je schopná pohltit dalších 900 pokojů v tom luxusním segmentu, aby byla zprůměrovaná se, se zbytkem Evropy. A Praha má určitě na to nebýt průměrem Evropy, ale určitě být postavená daleko výš, což Ale si je... myslím, že to souvisí i s tím, o čem jsme se bavili vlastně před touto oficiálnou časťou diskusie a sice o tom prepojení Prahy s jinými destináciami, čo se týká leteckých, leteckých spojení, protože keď se pozrieme na to, aké letecké společnosti sem prevažně do Prahy létají, tak vlastně ty je na, na nějaký typ populácie. Hej. To znamená, že Obnovení alebo rozšíření takých těch liněk tradičních leteckých společností, si myslím, že má velký potenciál prinést právě aj tých návštěvníků tých, tých bohatších náštěvníků. Já si pamatuju, když jsem asi před deseti lety moderovala kongres, celosvětový kongres tady v Praze a američan za mnou přišel, říkal, tady je to tak krásný. Proč sem není přímá linka z New Yorku? A já jsem říkal, sem není přímá linka z New Yorku? A říkal, ne, není. Hmm. Já ja to vnímám ako niekto, já ja som sa vlastne do Prahy presťahovala pred nejakými 7 rokmi a, a, dlhé roky som žila v Belgicku, v Bruseli a predtým vo Francúzsku. Ja som bola zvyknutá na to, že sa vlastne z toho Bruselu dostanem naozaj, naozaj kdekoľvek a častokrát ako priamým letom. A musím priznať, že mňa Praha týmto veľmi prekvapila, že zrazu ako som pokrývala ten, ten region strednej Európy a dokonca tej východnej Evropy a Balkánu, tak som zrazu musela cestovať přes cest destinácie ako je pra, Paríž a Amsterdam, aby som sa dostala do takých destinácií ako napríklad len Sofia alebo do dokonce v nějakých v nejakých dňoch. A, podobně je to ako s jinými. si myslím, že toto Prahe velmi škodí. Keď jsem žila v Belgicku, tak se velmi často diskutovalo. Vtedy přišel taký náraz Ryanairu, keď začal Ryanair, si otvoril vlastně alebo letisko, alebo bol podporený nejakým spôsobom uh, zaktivizování letisko v Charleroi, čo je nejakých 54 km od uh, Bruselu. A velmi se riešilo, či vlastne Ryanair by nepreberie tu rolu tej národnej aerolinky sem Brussels, study, alebo Brussels Airlines, ktorí se teraz volajú a vlastně sa ukázalo, že ty tie, tie nízkonákladové spoločnosti nedokážu poprvé doniesť tu klientelu, kterou to mesto vyžaduje, ale ďalej, ďalej s tým souvisí aj rôzne ako napojenie na iné destinácie. Častokrát turisti, povedzme, ja neviem, z Ameriky, z Ázie alebo z Južnej Ameriky, uh, oni nejdu len do jednej destinácie, keď už ako ten dlhý let urobia. Hej. To znamená, že přestupují medzi Evropy. tými miestami. A ako náhle si myslím, ako ja nemám samozrejme žiadne štatistiky o tom, a, a, ako performuje lot v Polsku, povedzme, ale vidíte tým, že už aj my koľkokrát na tie dlhé, dlhé cesty prestupujeme vo Varšave, pretože lot práve prepája Prahu s, jinými inými destináciami. A toto je práve častokrát tá rola tej národnej, národnej linky, že prostě prepája sa s tými inými, uh, inými cestovními uh, linkami a a do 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 destinácie istých turistov. To je jedna vec a samozrejme vidíte ten impact uh, aj pre ten retail pre, pre, pre to celé mesto. Velmi uh, veľmi pekná vtedy v tom programe vlastne bola veľmi pekná, pekná, a veľmi pekný príklad uh, uvázali Budapešť. Já teda samozřejmě, vy hovoríte, že, že Budapešť si už jako vedie lepší než Praha v mnohých ohladoch, ale právě v tých rokoch uvádzali Budapešť jako taky trošku negativní příklad, protože myslím, že vtedy v tom období buď zkrachovalo, alebo zavreli leteckou společnost Malev, která byla vlastně jako národná aerolinka maďarská a tiež jako rátali s rainerom, který nahradí jako keby celý ten potrebu leteckých prepojení. A vlastně Budapešť byla vlastně velmi týmto penalizovaná. bolo vidieť tak na Uh, tak na samotném v tých, tom zložení turistov, ktorí sa do Budapešti dostali, ale aj uh, ten nepriamy efekt vlastně na domáci cestovný ruch uh, v Budapešti. Takže to je niečo, co si myslím, že Praha týmto trpí. Poprvé, že nemá české aerolinky, ako sme ich historicky poznali, jako jedny z najstarších uh, aeroliniek uh, Európy uh, a zároveň nemáme tie priame letecké spoje s tými hlavnými velkými destináciami. A ten dopad je vidět přesně na těch trzích, jako je Taiwan nebo myslím i Jižní Korea, kde to jsou ti bonitní klienti, které sem chceme dostat. A nejen, ne aby projížděli na cestě z Varšavy do Mnichova nebo do Salzburku. Jako Je pořád i, i přesto, že se bavíme o roku 2023, že Amerika zastává, myslím, že 7 z toho koláče eh, Nationality Mix, jakoby těch nejvíc navštěvovaných. Eh, Eh, nacionalit, tak jsou, myslím, že čtvrtý. A i přesto, že se sem dostávají vlastně jenom v určitý přímo, jenom v, určitý čá, v určitou část roku, myslím, že ty, ty lety delty byly od května do října a i tak byly schopni jakoby naplnit těch 7%. Takže opravdu nechápu důvod, proč jakoby nesintenzivňujeme. Spojení, ale to si myslím, že už je spíš strategická otázka. Asi. Já si myslím, že co jsem pochopila od kolegů z letiště, že nejsou letadla. <laughs> takže oni si potom vyberou místo Prahy-Paríž. To už to je potom ta, ta matematika velmi jednoduchá, jo? čemu dáte přednost. A druhá věc je, to, že intenzivně to řešíme v rámci právě té naší skupiny Touchpoint. Často je vízový problém, že nestihne třeba v Indii, nestíhá za mýny, nestíhají odbavovat víza. Takže ještě často tam řešíme, že my bychom i ten let chtěli, ale jestliže. Budeme, nedostanou tak víza, nebudou mít vízu, tak přesně přejmě. tak, tak je to, takže ono je to ještě trošku propojená polívka. <laughs> Ale možná ještě, jestli mohu doplnit k těm hotelům a k té bonitní klientele, taková řekla bych hezká perlička nebo hezký krok vpřed bylo rozhodnutí města ve spolupráci s asociací hotelů o zvýšení poplatků z pobytu na 50 korun a směřujeme dále i ke stovce i výš. Je to totiž důležitý příjem, to je jediný příjem, který má město z turismu. Všechny daně jdou do státního rozpočtu a jediné, co zůstane v kase fyzicky města, je poplatek z pobytu. A my jsme si to teď otestovali. Teď přišlo včera, přišel výběr za rok 2023, je to 800 milionů při 50 korunách. Takže když to zvedneme na dvojnásobek, to už jsou pak peníze, které se dají lépe investovat do ať už jako kultivace veřejného prostoru nebo systematických kampaní a dalších a věcí. 50 korun nebo 2 eura opravdu neodradí? Přesně tak. A my jsme s kolegy z Amsterdamu jsme porovnávali právě výši z poplatku z pobytu. V Evropě je to zhruba 7 euro. Amsterdam má 22 euro a nesnížilo to chuť cestovatelů přijet. Takže tady jako Sky is the limit, my teda se budeme snažit změnit legislativu, aby jsme si to navýšit mohli, protože takovýhle peníze, jo, jestliže si Amsterdam už hraje tady s, jako s desítkama, jako, s více než deseti miliardama korun, tak to už je pak jako v tom městě vidět i v té kvalitě veřejného prostoru. To ještě doplním, že samozřejmě centrum Prahy má obrovskou návštěvnost. Tady se pohybuje přes 36 milionů, 40 milionů lidí za rok. Jo, to je nějakých 100, 150 tisíc lidí denně, což je, jenom si to představte, jak je nákladný to udržovat v takovém stavu, aby to bylo čistý, bezpečný. A to My ten nikdo... myšlenky, jestli tohle neodrazuje tu bonitní klientelu, ten overturismus, který v tom centru, kde jsou ty zážitky, prostě je? Tak ono, ono se to dá zvládnout, protože to není až, jako bych řekl, zahranou, ale je zapotřebí to prostředí držet, jako by čistý a bezpečný. A k tomu potřebujete ty prostředky. Tomu se hodně věnuje s, s naším spolkem s města Pražského, kdy samozřejmě se snažíme poukazovat na všechny věci, které zapotřebí permanentně e, měnit, udržovat a dbát o vlastně i údržbu. té, údržbu, té investice, která byla provedena. Když se podíváme na spodní část Václavského náměstí, tak tam bylo zainvestováno hrozně moc, ale pokud to nebude adekvátně udržovat, tak e, to bude velmi e, rychle zničeno a poškozeno. Takže proto my usilujeme o to navěšení poplatku, aby jsme získávali zdroje, které zaplatí turista, nikoli občan a který by mohli udržovat vysoce kvalitní veřejný prostor. To je. A máte zaručeno, že se vrací do toho turismu? Ano, my, my jsme si to vlastně ve městě uh, takto odhlasovali, dokonce je memorandum z asociací hotelů uzavřeno, že minimálně 50% z toho celého se vrací zpátky do systému podpory turismu v současné době, ale je to samozřejmě na dohodě, co s tím zbytkem, nebo jak to bude v dalších letech, je to politické rozhodnutí, ale je to teď tak. Co je tedy zásadní, co Praha potřebuje udělat proto, aby se skutečně stala tím cílem nejbonitnější klientely? Já si myslím, že každý musíme udělat ten svůj kousek. Přesně. Jo, že, že jako, musíme dobře prezentovat, město musí dobře kultovat veřejný prostor a musíme se zhodnout třeba na tom, že získáme i víc peněz z toho poplatku. Kolegové musí lákat ty, ty nejlepší hotely, jo? Že, že, každý musí Nej, Nejlepší kousek. obchody, nejlepší restaurace, přesně tak je to o každém z nás. Ale samozřejmě. Třeba nestačí je to... kampaň, na kterou neslyší jen třeba Potřebuje opravdu jet za něčím. To je jenom jeden element, asi. No jo. a ta kampaň, to jsem ještě chtěl k tomu dodat, že vlastně tady se musí z, pro, střetnout očekávání a to, co vlastně tady dostane ten zákazník. Protože my, kdybychom sem dostali toho zákazníka, toho bonitního, ale ne, nebude tady pro něj adekvátní program a ta kvalita těch služeb, tak on bude zklamaný. Což se jako mnohokrát děje, neděje se to třeba vždycky, ale může to stát a potom ta negativní zpětná vazba je, už tam nejezdí, stálo to, nebylo to vlastně hodný tomu, co jsme za to zaplatili, byli jsme zklamaný, takže ono to musí opravdu krok po kroku. Já si myslím, že ten progres za těch posledních 30 let tady, co se to buduje, tak je určitě, jako když se na to podíváme, vždycky můžeme najít jako špatné věci, které nefungují, ale já bych se na to chtěl podívat tak, co se všechno podařilo a vlastně ta zpětná vazba od těch kolegů, který máme z zahraničí, který Prahu naštívili před 15 lety, před 10 lety, před 5 lety a teďka třeba před rokem. Říkají, ten pokrok je obrovský. My jak tady v tom žijeme, tak to nevidíme. Ale pro ty, kteří tady nejsou každý den, tak ten progres je obrovský. Říkají to třeba obchodníci, když se podíváme na to, kdo tady otvírá obchody. Tak jsou to ty nej, nejvýznamnější společnosti. A ty, co tady už jsou třeba 10, 15, 20 let, tak ty obchody zvětšují. Když se podíváte na to, Louis Vuitton tady má jeden z největších obchodů a začal s malým obchodem na 118 metrech a teďka má přes 1000 metrů čtverečních. A pořád jim to není dostatečně velký. Kdyby udělali ještě větší, tak ho naplní a budou s ním pracovat. A tak to má většina těch společností. Když se podíváte na stoupení třeba Futlockru, ten má největší obchod ve Střední Evropě. Budou se tady další. Velké významné obchody, které tady uvidíme letos. A to jsou značky, které si vybírají Prahu jako město, kde chtějí udělat ten nejvýznamnější obchod v rámci celé střední Evropy, protože tady je dostatek zákazníků a je to prestižní destinace, za kterou se nemusí stydět. A keď se na to pozrieme vlastně z pohledu dát, tak i při spolupráci s z praxi Tourism, z Czech turizm, vlastně je dôležitá ta prioritizácia v tých aktivitách. Hej. A vlastně ta prioritizácia, ty dáta nám pomáhajú v té prioritizácii takým smerom, že nie že sa povedzme, koncentrujeme na tých zákazníkov, ktorí tu utratia najviac, ale vlastně sa pozeráme na tých, ktorí tu utratia najviac, aj v tých segmentoch, ktoré nás zaujímajú, ale ktorých aj sem, povedzme, najviac príde a kde je prípadne najväčší potenciál ďalších zákazníků. Uh, zákazníkov. Hej? Pretože napríklad, keď sa pozeráme na to v súčasnosti aj z existujúcej uh, v súvislosti s existujúcimi linkami a teda dostupnosťou cestovného spojenia. Nemá význam napríklad cieliť na ja neviem, inú krajinu, kde povedzme vieme o tom, že historicky uh, povedzme Čína, uh, že utracajú najviac peňazí v retaili v Čechách. Ale keď vieme, že tam je len jeden priamy spoj, tak vieme, že ten priamy spoj nám dovezie, do, dovezie x e, počtu na, zákazníkov, nemá význam na nich cílit príliš ako veľkou kampaňou. E, my vidíme napríklad ten potenciál, sme sa spoločne pozerali, myslím, Polsko, hej, tam vidíme, že Poliaci už teraz utrácajú, ako stu, ich útraty v Čechách vstúpajú, ten potenciál tam stále je, navyše ta proximita je samozrejme zaujímavá z toho dôvodu, že nemusíme mať úplne priame spoje, Poliaci sa sem dostanú aj iným spôsobom než letecky. A navyše polská ekonomika rastie v porovnaní povedzme aj s tou českou, tak, tak vlastně ten potenciál polského turistu v, v Čechách je vyšší. Takže aj tím způsobem se snažíme na data pozerať a vlastně ich strategicky využívat v spolupráci s vlastním s mestom. A jakým způsobem tu vlastně kvalitu cestovného ruchu v, v Prahe vylepšovat. My jsme se loni ještě zkusili. Takový experiment, protože právě s řediteli pětihvězdičkového hotelů jsme vedli debatu o tom, co udělat ještě pro tuhle klientelu. Oni říkali, že jim právě chybí zážitky tak jsme si říkali, že přispějeme trošku do mlýna a založili jsme koncierž. Vytvořili jsme opravdu sérii jako nabídek, takovéto jako zaprovazy nebo jo, exkluzivní zážitky, které my tím, že spravujeme významné pražské památky, tak můžeme si samozřejmě dovolit udělat něco special pro ně. A je to, je to biznis, který se nám obrovsky rozjel a chceme tím dávat i jako ukazovat příklady toho, jak, jak jde vyvíjet nové vlastně zážitky, exkluzivní nebo nějaké zajímavé a snažíme se do toho zatahovat i další organizace v kultuře, takže takhle jako experimentujeme a chtěli bychom vytvořit ještě větší nabídku právě pro kolegy hlavně z Pěti hvězd, se kterými, se kterými spolupracujeme. No tak takhle, takhle by měla ta symbioza mezi státní <laughs> veřejnou sférou vypadat a komerčním sektorem, takže si přejme, aby to zůstávalo i nadále. Někde to, někde to funguje. Dobře, někde to funguje. Někde je potenciál pro zlepšení. Já bych, ještě, já bych ještě k tomu dodal, že Praha nebo Česká republika je na 18. místě atraktivity výše nájmu z pohledu, nebo z pohledu výše nájmu celosvětově jako Pušman Wickfield děláme uh, analýzu celosvět, celosvětově těch nejdražších nákupních ulic. A my jsme mm -hmm. na 18. pozici, mm -hmm. což je uh, velmi dobré pro nás, velmi prestižní. Jo, je tam ulice na Příkopě a Pařížská ulice. A je to dlouhodobě. Pohybujeme se zhruba na 20. až 18. místě v posledních 10, 15 letech. Tak to je pro nás taky obrovská prestiž a dobrá reputace. Prostě naším cílem je přitáhnout sem klienta, který tady nechá co nejvíc peněz, tak aby se to do té ekonomiky pak propsalo pro všechny. A hlavně my už nechceme navyšovat kvantum. Já si myslím, že už jsme, my jsme byli loni na 92% roku 2019, který už pocitově jsme všichni vnímali jako overturismus, takže pro nás ta jediná cesta je, je vyšší, jako je stejný počet návštěvníků, no ale, ale které více spendují přesně návěšit objemy bezpočetkové. Tak ukázalo se vlastně po té pandemické krizi, tato, teda ten overturismus v roce 2019 vyřešila za nás globálně, <laughs> ale ukazuje se, že v podstatě ten trend je takový jakoby unikátní, jenom vzhledem k tomu, co třeba jsme viděli v, po roce 2008 nebo v té ekonomické, nebo globální finanční krizi, že spíš hotelieři, jak jsem zmínil v tom případu Four Seasons, se směřovali spíš na tu obsazenost, spíš než na, spíš než na průměrnou cenu. A tím, tím koktejlem všech dalších makroekonomických věcí a inflací a, a zvyšováním nákladů za, za energie, tak to přispělo k tomu, že se ta logika hotelierů obrátila teď právě v tom, pojďme cílit spíš než na množství. turismus a množství, spíš než na obsazenost a na vyšší cenu. A to se propsalo vlastně i do výsledků výkonnosti hotelů za minulý rok. Minulý rok jsme pořád na 71% obsazenosti průměrné v Praze versus 79%, které byly, která byla pátá nejvyšší v, před covidovou krizí v Evropě. Ale u průměrné ceny jsme o 10%, průměrné ceny za vytížený pokoj o 10% výš než v roce 2019. Takže se ukazuje, že ta politika je správná, ale pořád ta dynamika zase zaostává toho růstu v porovnání s těmi dalšími městy, které jsem zmínil, které jsou před námi a kde ta, ta, ta cenová strategie je daleko agresivnější než je u Prahy, vzhledem k tomu, co tady v Praze chybí, jak jsme si říkali. Ne? A na váš dotaz ještě k doplní, co můžeme dělat pro to, aby jsme byli atraktivnější, zajímavější, jak pro mezinárodní turisty, ale i pro ty lokální, protože uh, samozřejmě... Ty samozřejmě chceme především. Ty chceme... Ty chceme sem přivést taky a dát jim důvod, aby sem chodili, tak je jedna věc, která je hrozně důležitá, to je revitalizace různých lokalit a, a prostor. Jo, když se podíváme třeba to, co vzniklo za posledních deset let kolem národní třídy, tam jak je Quadrio a ta a, a socha France Kap, Kavky třeba, jak, jaká se z toho stala atrakce, je to pát, pátý nejfotografovanější objekt a sdílený na, na Google. Jo. A je to vlastně místo, které není úplně jako to přirozeně nejfrekventovanější, kde by lidé procházeli. Je to destinace a stala se to destinace. Jakou proměnou prošlo třeba náměstí Republiky a jakou proměnou bude dále procházet, jak se rozšiřuje díky tomu redevelopmentu ulice na Florenci, Masarykově nádraží a tomu developmentu Masaryčka, Propojí to všechno s Karlínem, s ulicí na Florenci. Teď se dokončuje revitalizace kolem hotelu Fermont. Náměstí Miloše Formana. Zase do, do, dokončení, propojení náplavky. Potom uh, IPR uh, se snaží urychlit uh, uh, realizaci toho projektu Hradební Korzo. Takže to je vlastně Národní 23. 28. října uh, na Příkopě, Náměstí Republiky, Revoluční ulice, na nábřeží a vlastně po nábřeží to všechno se propojí. tak aby lidé masa korzovali, masarička, tak aby lidé uh, korzovali dokola. Takže to je plno aktivit, které se dějí, a to město zatraktivní, atraktivní, tak aby lidé měli důvod jít do centra města, inspirovat se. A vracet se, tam, a, vracet se vracet a pracovat s uměním. Jo, vlastně, když se podíváte na zase toho zmiňované France, France Kafku, tak je to něco, kde to edukuje, lidi to baví, lidi to sdílí. A dneska už to není o tom, že to musí být statická věc. Lidé mají rádi věci, které jsou něčím zajímavé, které se hýbou. Tančící dům, to je stále ikona, stále jsou tam davy lidí, fotí si uh, krásnou budovu, tam je se hnedka se otočí to je krásný pohled na Pražský hrad, takových míst je plno a to jsou místa, která uh, přitahují turisty, ale zapotřebí s tím aktivně pracovat, tak aby město aktivně s tím veřejným pra prostorem pracovalo, uh, dávalo prostor umělcům, tak aby se tam odehrávaly různé výstavy, moderní, uh, klasické, tak aby... Uh, každý měsíc, každého roku se to místo proměnilo a ty lidé měli důvod tam chodit znovu a znovu. A vracet, a vracet se. A to si myslím, že tam vidím velký prostor ještě pro takovou tu aktivní, uh, aktivní management těch veřejných ploch. Tak my už teraz zdát vidíme, že vlastně každý desiatý návštěvník se do Prahy vrátil tento rok, a teda pardon, minulý, jsme se pozerali v porovnání s 2022 a 2023, takže v 2023 už každý desiatý návštěvník se do Prahy vrátil a po roku, tak doufáme samozřejmě, že toto číslo uh, se nám zvýší a ona je to právě aj tou ponukou, kterou, uh, kterou Praha vytvorí a návštěvníkům, aby se do Prahy znovu vraceli. Tak to jsou krásná, pozitivní čísla na závěr. Já vám všem děkuji <laughs> za diskuzi. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Děkujeme.